Ahoj, já vás zdravím, vítejte u dalšího pokračování ze hry Forts of Nature 19. díl. Tady máme, tuším, krásně to sype, takže dneska určitě 100% progres. To potřebujeme co udělat, kousek přírody síly najít. Kousek síly přírody najít, trpaslíka už mám. V dnešním díle jsem se rozhodl to udělat jednoduše. Půjdeme teda do těch bažin, nebo ne bažin, ale do té první zimní krajiny. Tady bych postavil portál někde, třeba tady, nebo i tady, uvidíme, jestli se tam spavnou zase, jakože asi jo, takže spíš někde tady v zákoutí. Vrátit se domů, nabít se a pokusit se odsaď, protože odsaď je to přeci jenom, co si budeme povídat, docela kousek. Takže jsem se rozhodl takhle, pak si vemu ještě to železný žezlo, co mi poradil Vladimír. To si teda vemu dneska. Já to potřebuji dát jakoby na čtyřku, že jo? Tak. No, s tím by to teda mělo šlapat. Takže já vyrazím, udělal jsem si mouku, tak víte, základní věci to všechno mám. Takže já praskám semhle. Pojď za mnou. My se teda, to bylo jedné vzdálené bažiny, že jo, jsme to pojmenovali. Nevím teda, jak pojmenuji ten portál, tam bychom se... Pojďte tady, nás nesli se to banda jako moc hladová, takže já to rovnou semhle. Tady už máme cestičku, pokusíme se dojít na to místo, kam jsme došli tenkrát, tuším, 14. 13. díl Temné údolí, to a tady je hafičko. Ale nic asi s tím bychom si neporadili. Mám sebou jídlo, mám sebou spoustu věcí, že dneska doufám, já trošku to zase porychlím, dělám nějaký střihy, ale já doufám, že se dneska dostaneme, snad už, že tady budou ty štíři. Aspoň minimálně se chci dostat prostě, aspoň na to místo, kde se ten kousek té síly přírody. A to dává hrozně, ale bohužel, už jsme, železný žezlo asi dobrý, to ještě uvidíme. Maso nebude jako nic extra, ale v pohodě. Tak já půjdu tou samou cestou asi, pojď ty. Trpaslíka s křita máme na šestce, takže tam z této strany by taky vůbec neměl být problém. Tady ty už by taky neměly být problém. Sedmá úroveň přece jenom, troufnu si říct, že na to už jsme docela... Tak jako trošku dávaj, ale... To maso... Ten sýr si budu šetřit asi až radši, až mě napadnou ty štíři. Tak já si to pokusím proběhnout co nejrychleji na to místo, kde jsme nechávali ten portál. Uvidíme, jestli to dá. Co jich tu dost, jako, no co si budeme povídat, nic, napí se. Já nám šípy, dobře. Trpaslík drží, to je parádička, jen mu pondej. Tak, co z nich vůbec padá, padej z nich nějaký rubín, o, úlomek rubínu jeden. Když jsem se mohl trošku vyprázdnit ten inventář, ale nevadí. Mouku si dělám, nějaký zásoby si doma dělám, takže načtěme mapu, mělo by to být dobrý. Máme spoustu jablečních koláčů, ty si budu šetřit, jak jsem říkal předtím, na ty mise potom. Ale už běží štírno a já nemám luk zrovna, takže teď asi hold mě bude muset nakazit, to se nedá nic dělat. Jednoho snad přežiju. Když ta obrazovka je ošklivá potom, no. Tady ty kostečky mi jaký neba. Tu máš, tak. Klidu, já si dám sýr. Jen tak na záchranu života. Kouknu, kde jsem. Cestu si ještě pamatuju, poněvadž jsme to šli přece jenom doskrát. Já si budu po cestě sbírat tady věci, takže vám to chvíli zrychlím, ať. Protože tady už to všichni přece jenom známe. Tady jsem přišel z křeta, což je první špatná zpráva, to jsem jako zase, moc hr taktika, takže jsem se daleko nedostal, ale mám zásoby, mám všechno, takže dobrý, pokračujeme dál, je noc, já se tady trošku vykřísím.
Postupnými kručky se blížíme, sice nemáme trpaslíka, ale už jsme skoro, jo, to jsou zase střelci, už jsme skoro na místě, takže tady už já zase, je fakt, že teda je to celkem náročně, ale tak proplouváme hladce, oproti tam tomu, já si myslím, že těžké, bude těžký, ale pak máme zase náskok v tom, že víme, že z té lidové země je další level, takže tam by nám měl jít o to lehčej, takže zvládneme tenhle ten těžší. Vpravdě, teď nevím přesně kudy jsem chodil, asi tudy, jo, tady se načítá mapa. A oni tam budou spavnit, to mi je úplně jasný, já se ještě tady trošku dobím, ona bude tma. Což to se nedá nic dělat. Tomu musíme přežít. Je to dálka, ten portál je vhodný, no, jeden tu mám navíc ten asi ta ledová země. A teď potřebuji jít furt rovně, a já teď nevím kudy. Jsem si vykmásal cestičku, hele, tady je ten štír, no ty mě bá. No to ty vole, to je fakt v pytli s nima. No nic, no takže to máme jedno štíří kousnutí, tak to nás snad nějak nerozhodí, ale napít jsem se chtěl, ne najíst, ale napít. Tak a teď jsem šel tam tady tudy. Tady ten medvěd bude v klidu, ten je vzadu. Ještě jsem si natěžil pocest nějakou rudu, standard, dochází suroviny, že jo, doma, ať to máme, jak to má být, teď to lícuje. Tak, ale tady už se blížím do toho díla satanova. Tak aspoň nám to dalo nějaký úlomky, což je cená věc a budou čím dál podstatně důležitější. Tak tady bych někde dal teda portál, no tak já si troufnu, že tě mě snad nezabijou, ale... Ale je to takový teď, je to tak vyrovnaný, no plus minus jedna jedna. Bych řekl. S těma dle hadrama, co mají brnění, no samozřejmě, že tady budou vykmásaný, ale... Jasný. Desítka. Už tě utíká. No. To štíří kousnutí akorát vždycky, ale tak tady se aspoň přečká noc. To já budu moc jednoduše střihnout. Počkám tady přes noc, ještě zkusím vylákat nějaký, a to mám o trošku lehčí. Abych se musel trefit, že jo? Tak, tady počkáme. Tady je to hotový teda, já jsem to vybil, bylo to teda trošku náročnější, opět mě to překvapilo jako předtím, takže jsem si došel radši ještě pro chleba domů, nic co bych otravoval, takže to mám. A já jsem se rozhodl, že bych ten portál... Že bych to ještě, já už jsem možná to chtěl směřovat tady ze zdola, ale dobrý, tak vydám se směrem úplně tímhle s tím. A zkusím to položit, co je tady, nic, to je jenom halucinace. A zkusím to položit tady, protože tady když ho položím, tak tady se budu vždycky spavnovat, že jo, a tady by to asi nebylo úplně to pravý. Nicméně, když se prosekám tady tou cestou, tak ho rád někam aspoň na půli té cesty. To když se nám podaří, tak to bude fajn. Domů bych si pak zase udělal nějaký zásoby, já tam dělám kvantum mouky a kvantum takovýchhle věcí. Jablečný koláč, jo, a takový ty věci zase trošku na jídlo, protože nám budou docházet samozřejmě. Což je nemilé. Jsem rád, že tady vidím hodně té rudy, to mi dělá radost, protože to je... Ruda je potřeba, hned bych si ji i natěžil, ale... Asi chvíli pohraju souvisle, takže se na ní vyprdnu. Tady se takhle projedeme těma listama, to nebude nic náročného. Tady už máme krásnou cestičku. Což je fajn, takže přebijeme na zbraň. Takže tady už je to pro nás v podstatě i neznámý terén, by se dalo říct. Tak já doufám, že to tady nepokazíme. Ty štíři mě fakt neba, no ale... a už ji mám. Ten mi hnandal zase, no. Tady ty nemusím ty štíry. No chybička, nic, co by nás mělo ohrozit teď, když máme chleba. Takže já bych někam aspoň co nejdál nám to půjde, co nejdál nám to hra dovolí. Co je tady zatím aspoň je klid.
Ono taky se to možná přehodí na jiný biom. Uvidíme, necháme se překvapit. Já tady tudy bych se chtěl jako prokousat, ale ono to bude stačit tady. Bohatě. Tady je klid. Že já bych to viděl tady, takže lehký klid teď. OK, tak jsem se nakonec prosekávat nemusel. Tak pojď, po jednom hezky, žádnou paniku. Tady to vypadá na zajímavý místo na portál, nicméně jak říkám, zase jich je tu moc, takže ten, ty spawny není vůbec dobrý. Tady se jich na mě běhne moc, to se mi jaký nezdá. Olala, olala. Bude trošku tvrdší, ale nic, s čím bychom si neporadili. Pohoda. Dám si koktejl, no to v klidu, úplně v klidu. Energie dochází, tu doplníme lívne životy. Chleba je dobrý. No, říkal jsem, jak jsem si udělal hodně zásob a nevypadá to zase. Zase budou docházet tradičně, ale nedá se nic dělat. Nic, tady to morde. Tady to projdeme, no tak, to je parchan, ten dává, jako to někdo dá. Tak, to znamená, já vezmu to maso. A kouknu na mapu, kde jsme. Hra se nám ukládá, to je báječný. Takže furt to směřovat jakoby tímhle směrem asi, OK. Někde mezi tou rudou a tady, hele, tady je voda. OK, já to můžu takhle projít, jo, tak to je báječný, to. Nevím, jestli po mně něco jde nebo ne. Dám si drink. Já se nechce moc teď mě chodit, no prd vidím, ale tak... Tady by byl dobrý portál možná, tady je klid. Vzdálenost od dalšího portálu celkem výrazná. Portál, který bych nazval severní bod. Uvidíme. Já bych se chtěl probít nějakou nejlepší cestou, to bude asi tudy. Takže to necháme tady. Tak probíjení doufám skončilo. To bylo docela přece zase, ale tak tady doufám, že už se dostaneme trošku dál. Já s tím portál pokusím položit co nejdál, protože zatím nám nic nelimituje, docela se daří. Takže nevidím důvod, proč zbytečně ho dávat brzo. Uvidíme aspoň, jestli tam bude nějaký nový biom, nebo abychom se taky tla, tady by byl taky dobrý portál. Jsme tady, jsem se ocit zase v pasti trošku. A já bych potřeboval buď držet tohle směr, teda pořád. Nebo trošku a tam jsou nějaký paraziti, už to vemu takhle. To je prosekávání, je to hrozně složitý terén a náročný. A to se nějak dělá. A když to vzal takhle, tady tím křovím je přece jenom jednodušší se probíjí. Už mi dochází koktejly, doma mám teda hodně kafe a tak, takže tam taky nevidím problém. Já bych se asi prosekal tam na tu stranu. Bude tohle takový prosekávací. Mám dělat, musím se dostat u džunglí co nejdál.
Já bych portál postavil teoreticky tady, o to nejde, ale zase přemýšlím, abych zase se nevracel domů, protože chci pak doma udělat nějaký recepty nový, aby jsme se vybavili trošičku a vrátit se sem. Tady to načítám mapu. To znamená, abych se když tak na to eventuálně připravil, vzal si nějaký oblečení na to, aby jsem se nevracel jakoby dvakrát. No a teď stejně bude noc. Takže já se jen tady takhle probiju, tam už vidím zase nějaký lepší zítřky. No, musíme už dneska s tím trošku hnout a tady je těch bosáků docela dost, koukám. Ale jako tady se portál asi opravdu nestratí, protože už jakoby jsem na blízku. Já chci držet tenhle směr. Já prosekám tady, co se dá. Skoro, že mám ten inventář plný, já si musím ještě podívat, vyrobit teda nějaký desky eventuálně. Nebo něco takového, abych si ten inventář trošku pročistil. Kde jsou dřevěný desky? Deska už ji vidím, tak udělat nějaký desky. Vyhodit takový ty kraviny, jakože který nepotřebuju, jako drápy. Protože těch mám habaků, to si budem povídat. Uhlí určitě ne, dvě zlatý mince jako nerad, ale vyhodím. Bohužel, popel tohle určitě ne, cínovou rudu taky ne. Nechám to takhle. Tak, směr držím jaký, takhle, dobře. Tak, koktejly. Já doufám, že už se prokopeme na nějakou cestičku, kde už rozhodně budeme moct aspoň kousek ujít. Protože jídlo zatím dost, začíná nám docházet spíš teď koktejl, ale tady už to vypadá konečně na nějakou cestu. Jsem zvědavý, jestli to bude propojený s tím ledovým biomem, nebo jestli to nebude propojený s tím ledovým biomem. Čiže by tam byl nakonec úplně ještě nějaký jiný? Co jsem na to zvědavý? Já myslím, že se blížíme, já se spíš bojím, aby nás tady něco nesundalo. Takže bych nerad bych se tímhle vším probíjel znova, co si budeme nalhávat, ale tady je docela jakoby i dost placu, takže tady z toho vlastně něco bude. Ty brdo, tady je medvědů a všeho. No tak počkej, já to zkusím dělat takhle. Aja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 j
No, projdou. Mamma mia, já jsem to tak posral, jsem prostě nemohl se dostat, co mi to vzalo? Úlomek rubínu, vodu, hlínu, pšenic, ty vole, podívejte se, co mi to vzalo všechno, Fuh, olala, takže já se tam budu muset prosekat normálně, to je to hard, je to přísný, je to hard, no nic, takže já to tady vyberu, vám to střihnu, protože to bude zase, no to jsme posrali. Tady už ten portál měl vyset někde. Uf, teď jsme se tam mohli krásně portnout. Nic, nedá se svítit, musíme prostě... Tyhle, to bude, teď se tam bude zase prokopat, to bude fakt složitý, no, to se nedá nic dělat. Tady totiž lepší variantu nemáme. No, je to hard, dobrý, takže jo, tak já jdu pokračovat, já se jdu teda nějak vybavit. A půjdu to zkusit dát tam vpravo, no. To, co pro vás bylo asi tak přibližně... Jedna vteřina, tak pro mě bylo asi hodinu a půl hraní. Musel jsem si udělat zase zásoby, napek jsem si jablečný koláče, chleby. A jsem na tom samém místě skoro, akorát, že jsem se to rozhodl vzít tentokrát ze spoda. Takže abyste od toho moc zase nepřišli, tak se vzhledem tomu, že to je nové prostředí, tak jsem se rozhodl, že to teda ještě takhle projdeme tam. Tentokrát už si věřím a troufám, snad doufám, už se nám nepodaří takovej foupá jako před chvilkou. Nicméně. Pozor, i skřeta už jsem si chytil na trojice aspoň, abych sem nešel sám. Ježiš, tady ty kostičky mě fakt ba. Tak. To znamená, zkusím to vzít spodem, protože tady to vypadá, že je docela v pohodě cesta. Jeví se to tak aspoň. Tam tím, čím jsem se musel prosekávat, předtím to bylo fakt tragédie.
Položíme portál někde na prostředku cesty, protože i kdyby nemusíme přímo u toho, protože až to sebereme, tak nás to zase stejně pošle někam úplně bůh ví jinam. Já předpokládám, že do té ledové země, protože to psalo 10. úroveň, že na to potřebujeme. Takže je zbytečný to dávat vyloženě k tomu, poněvadž tady stejně potom budeme muset k té ledové zemi a tam ten portál máme. Což je super. Takže tady odstraníme pár nepřátel. Mám na pečinu spousta věcí doma, udělal jsem si i čokoládu, trošku udělal, ale to je náročná na cukr a nomet. Tak, kde jsem teď? Já potřebuji úplně přesně opačně, takže takhle, dobře. Tak zatím to jde, doufám, že se nám dneska podaří to dokončit, protože je to tady docela těžký a prostředí hustné. Životy taky mi dochází. A tak jablečný koláč si myslím, že to posichruje. Tak, půjdeme někam tady. Tady je daleko lepší prostředí, než bylo tam. Mám s sebou i bronzový šípy i luky, což zkoušíme v zápětí. Tak, to se nám přesně hodilo, protože tyhle s tím moc nemusím. Tak, železná ruda to tu teď nechám, to není prioritní. Tamhle nějaká změť těch individuů, tak tam nepůjdu, pojď tam mnou, Borče. Ale tady je daleko lepší cesta, než to, co jsem předváděl tam předtím. Tak, takže já to ještě dám takhle. A tady už bych to někde směřoval nahoru. Tady je zatím klídek, což je pohodička. Bude se smívat. A to nám vůbec nevadí. Já bych tak strašně přál se dostat k tomu kousku síly přírody dneska. Tak, Borče, kde jsme? Tady, já potřebuji přímo semhle. Tady jsou nějaký hory, tu já se neproklestím, takže já musím tady tím. OK. Nějak přibližně takhle, no. Tak ono, teoreticky bych to mohl, hele, ono je tamhle smrťák. Teoreticky bych to mohl obejít. Teď bude tma, to mě moc neba, ale... No tak tím si neškrtne. Teoreticky bych to mohl takhle obejít nějakým způsobem záhadným. Ne, tady to bude dobrý, já se tady prosekám. Takže je to těžký, je to čím dál těžší. Což teda jedině kvituju s povděkem. Poněvadž to prodlouží potom životnost hry. Tak, já doufám, že ten... Nedostane si, jo, dostane, borec. Tak, tady mi teda štve, že bude zase tma, ale to se nedá nic dělat. Tak, tady to bude trošku ostřejší palba. No, skřet, no. Já se jaký koku, proč jsem nebyl tohle medvěda, tak nechápu. Třeba ty dva medvědi, oni hrozně dávají na osmičce, to je... Já nemůžu nic s tím skřetem, bohužel. Já vždycky, tyjo, takovou dobu ho vláčím a jakmile začnu natáčet, tak oni přijdu nic. Jdu furt tím správným směrem. Tak já budu střílet, to bude bezpečnější. Mě otrávil. Ne, on je tady tenhle ten kokot. Dáme koláč. Život je hrozně. To ten koláč, ukáž, pojď, je přes tu. Nic, to bychom teda měli, tak já projdu co nejvíc a to mě takhle naslepo. Já jsem myslel, já radši počkám, z toho se na mě sesype a pak budu mít z toho se těžkou hlavu. Dej si ještě koláč. Těch máš dost, tak se nestrachuj. Tak, ty mi to zvyšujou, což je paráda. No, směr udržuju dobrý. Aspoň jdu cesta, to je zlatý.
Tady už teda koukám, i končí cesta, ale... Ale dobrý, dobrý, tady bych mohl posadit úplně v pohodě ten portál už. Já si myslím, že tady na něj bude příhodný místo. A ty životy strašně mi zívají. Jakmile jich napadne víc, tady je už jiná... Jiný to, jiný, aha. Jiný prostředí. To aby tady zase nebyl na nějakým odporným levelu, no tak ideální místo na portál. Aspoň s tím, co to po mně bude chtít za podmínky. Tak počkáme, až vymizí ten. O, tak tady se bude. Nová hudba, nové prostředí. Ideální stav, tak já ho sem přemístím. Zatím to vypadá, že zde nepotřebuji žádnou speciální tu, jak se to řekne, brnění, speciální oblek. To nebude Kasiopea, ale to bude vyprahlá. Vyprahlá země. Ledová země, vzdálený svět, neřádou bažiny. OK. Tak, já se tam potřebuji teda zkusit probít, což by mohlo být někudy tudy dobrá. Desátá, Tak tady to asi bude pikantnější trošku. To chce koláč, ty bude teď, jsem z toho trošku vyplašený, no bude to těžší, než jsem předpokládal, opět, jako vždycky u Force of Nature, ale máme novou zemi, opět další pokrok, aspoň ten portálek tam, takže se daleko zase nestratíme, takže já jdu, neohroženě, ale jdu, a furt jdu dobře, vstříc naše, o, tady je nějaká propast, ukaz, já to se podívám. Zajímavé. Takže tudy ne. Tudy ne, takže já to načítám mapu dobře. Takže já to popraskám tudy. Takže tady bych mohl mít i možná nějaký brnění nebo něco. Dobrá cesta, rychlá dobrá cesta. Jídla dost, všeho dost. Když to neposeru. Cestu směr držím dobrý. Písnička, jak se statečně, to je hezká písnička, jak se statečně probíjí. Taková se do toho hodí. Ale je to podezřelé lehký zatím. Což mě děsí trochu. Ale tak zatím si nestěžuju, lepší než nic, ale tamhle jsou nějaký pikolíci.
teďka možná i statečně obejdu. Na tamhle strom, já se tam číhá nějaký. Tak, kudy teď? Teď směr furt dobrý, tak já to budu prošihávat tím roštím. To je to pro mě asi milejší než bojovat. Bude to nevím. O, na desíce skřítek. A já mám past. Počkej, tak to si vyzkoušíme. Tata je docela jako ostrý. Chtěl jsem si vyzkoušet skřítka, no nic. Kurja. Ne, já už můžu jít takhle, takhle. Znamená probít se tudy. Když tady je království rudy a tady budou ty příkopy, to bude problém, to bude problém. A když oni se sem dostali, olala. Na ty asi nebude působit určitě ohnivější. Zkusím. Něco jim ubral, ale nebude to úplně to. A tak takhle to taky půjde, takhle to taky půjde, no máme. Kaž, jak je to daleko, ale není to úplně daleko. Není to úplně marný, tyhle bych mohl vyřešit. Já se společně tady jako na to napiju trošku. Desátá jako. Ježiš, ale ty skřetě na ty desíce, ty by mě docela zajímaly. Na ty se ještě musíme juknout. No uvidíme, třeba se nám nezadaří. Tak, co tu máme? Jeden kostlivec v klidu. Ještě vyřešíme tady ty osy. Šípu mám dost, bronzový jsem si nadělal, všechno si nadělávám, takže v tom by asi jaký problém být neměl. Inventář, co oni dávají, žavý uhlík. Dobrý. Tak, já potřebuji takhle mírně. V té noci je to teda nebezpečné, ale pojď. Jsou skříci, tak počkej, já ho zkusím. 6 pastí, to mohlo by akorát. Do pasti. Počkej, tak tady se prosekám tím, to tady jsou ty útesy, to je zajímavé. Nemusí tu pást. Nic. Škoda. Možná, kdybych jí měl víc, uvidíme. Ale já jdu furt špatně, já potřebuji přesně takhle a trošku doleva to strhnout. Najez se. A zatím to jde, uvidíme, co to bude hlídat, ještě to bude taky docela alfa a omega. Ale zatím to jde, počkej, tady bych to ani, no, musím to tady pokácet. Tak, tady je totiž další příkop. Přes ten se dostaneme teda takhle. Černé růže, tady jsou černé růže, jo. Plný inventář, tak třeba vyhodím. Tohle určitě ne, těchhle mám spoustu, to už mám taky splněný, maso si nechám, žavý uhlíky nepotřebuju. 59 klacků taky, 4 mědi taky, kosti nepotřebuju, šípy tady to nepotřebuju, tohle taky vyhazuju. Tohle taky, no a ono to půjde, černou růži si vemu. Tak a jdeme. Já jsem to zase vzal, oulala, tohle já dělám velice často. Prd.
Černá růže, to si nechám. Tohle taky vyhazuju. Tohle taky. Tak, jdeme. Takže by se nám to dneska opravdu povedlo. No, kam se dostaneme? Nikam tady. Tam to bude končit. Tamhle se nějaká ruda, vulkanická či co. To je úplně jasný, takže já potřebuji na tu druhou stranu. On to bude taky trošku labirint, jak tady koukám asi. Ale no tak. Hlavně když se tam dostaneme. Po tolika dílech už by bylo na čase udělat trošku progresu. Zatím mě těší teda, že je to poklidný, že nemusím tolik bojovat, ale co není, může být za chvíli. Těžko říct teda, kam, jak se tady tím properu, no jednoduše, ale... Já to teda budu muset rozkopat. Ta železná ruda předpokládám. Fouká tu vítr studen, to cítím a slyším. Tak, natěž trošku ty rudy, já bych to asi sice mohl obejít, ale... To je jedno. Aspoň si natěžím trošku. Tak, tady to pokosíme. Napijem se, kouknu na mapu. Ale já už tam fakt budu. Akorát cesta k portálu bude teda trošku náročnější, ale to vůbec nevadí, to vůbec nevadí. Potřebuju takhle, takže tudy zase opět. To spíš labirint těžký na průchod, než na bojování, ale jak říkám, to mi vůbec nevadí. Kafíčka mám dost, energie mám dost, všechno doma mám, takže co se týče tohohle, jsem naprosto v klidu. Nevím teda, jak se dostaneme zpátky, ale taky asi bude cesta, ale tamhle by to mohlo i být klidně, no to asi ne ještě, ale... To asi ne, čověče. Nic, já se k tomu prokoušu, já to zrychlím. Tak já nechci sejčkovat, ale myslím si, že jsme tady. Chvíle, kvůli který jsme tady byli teda hodně dlouho a která nám trvala opravdu dlouho, tak si myslím, že tak by třeba spíš jít. No, jsem zvědavý, potřeboval bych teda víc světla, ale doufám, že se nám to povede. Tyhle, ta moje hnůžka je dobrá. Tak, dobrý, to bychom měli. Klidu. Jen postupně přilákat. To je na 13. úrovni trpaslík, to by se mi tak líbilo. Já zkusím to, pak zkusíme v dalším díle ho chytit, jestli se nám to podaří. Pojď. No ale, dostává hrozný.
Tak, tohle bychom mohli vyřídit i postupně, to by šlo. Z toho bych měl i radost. Tady třináctky jsou silný. Já si tady trošku protřídím ten inventář. Železnou rudu budíš, tyjo, tyhle je dost, ale klacky určitě, polena určitě, ty houby určitě, 6 zlatých mincí si nechám, kosti nechci. Úlomek onyxu si 100% nechám. Tady to tu nech vyhodím, tohle vyhodím. Co ještě, dobrý. Tak, dobiju energii. Kolik mám v Češípu, 48, bombička. Tak, a jdu tam na ně se kouknout, co tam vyvádějí. No takhle, jestli se seknou, tak to bude bomba. To mi pomohlo trošku štěstíčka. Sám ani musel jíst teď ten koláč, ale... Seplý inventář, já se pak z toho musím někde vyházet. A ten koláč doplňuje úplně nádherně. Tak, ulala. No, tak oni nejsou zas tak slaboučky, jak se zdá. Na 13. levelu ohniváčci. Tak já tady vyházím z toho inventáře. Kůži určitě ne, železnou popel mám doma dost. 100 klacků vyhážu, kosti vyhážu. Písek, no já z písku vyhodil taky, ale to asi mě už nevytrhne, měj taky, houbu taky, úlomek, všechno pryč, klacky, všeho mám doma hafo, i tu houbu. Tak, tady pozbírám tady ty věci, co by mohly být možná přístojnější. Tak, máme tady co? Dej si kafe. Dobrý, tebe zvládnu. Myslím si, že budeme mít to, pro co jsme přišli. Tady to snadno odpravíme už. A dává hrozný rány, hrozný. Tak, tamhle ten střílí do toho, to je paráda. Tak, Alši, tak tady to jste taky neuhlídali, výborně, konečně za ty díly, za těch 4 epizody, co jsme se skoro nikam nedostali, máme další progres, výborně. Došel mi akorát chleba, takže nejvyšší čas vrátit se domů. Tak, máme úlomek, získal si další kus, no výborně. Když získáme quest, získají další úroveň. Co já potřebuji na další úroveň? Patnáct úlomků onyxu si ještě budu muset udělat. No, tak to je hustý. Nic, už je to díl zase nabitý až kam, takže já se tady s vámi rozloučím. A zase už se těším u dalšího dílu. Mějte se krásně, děkuju za slíbnutí, děkuju za lajky a uvidíme se zase u dalšího dílu. Do té doby se mějte krásně a ahoj.